Pozvu vám přímo otce, zakladatele této legendární muziky, pana Antonína Konrádiho, abych poprosila ještě jeden potlesk pro něj. Dobrý den. Pane Konrádi, my všichni tady na Domažlickém náměstí i posluchači Českého rozhlasu Plzeň se teď těšíme, jakou poudačku letos dáte k lepšímu. To řeknu rád, protože nemůžu zpívat, zlobí mě hlasivky, ale povídat můžu. Na Domažlickém náměstí byly takové dvě mladé paničky, stavili se a tak si povídali. A teď povídám, víš, v tom manželství je to dobrý, on je šikovný, on mě udělá všechno a to, ale mě mrzí to, že pije. Třeba kdyby pil, to by šlo, ale když chlastá, to nesnáší. A ta druhá povídá, ale to má každý něco. Hlavně, že tě je věrnej. Věrnej? Prosím tě, když ani to třetí dítě není jeho. Na ušní krčí přišel takový starý dědoušek, 88, jako mě mu byl. A pán doktor, já vám tak špatně slyším, dalo by se s tím hlasem ještě něco dělat? Uvídá doktor, hledajte, takhle já to nepoznám. My vás dáme do takové komůrky, dostanete sluchátka na uši, my vám bude pískat různý tony a když ten tam uslyšíte, tak zmačknete takový tlačítko a on se odmíní takový graf a podle toho já poznám, jak se na tom s tím sluchem. Tak tam dětka posadili, pískali mu do uší, dědek mačkal, potom vylezl ven, uvídá doktor, máte to velice špatný, ale já vám pomůžu, já vám dám takový nasluchátko a za dva měsíce přijdete na kontrolu. Za dva měsíce přišel a už ve dveří křičel, doktor, je to výborný, mňáčko, slyším všechno. Doma se neřekl ani slovo, ale už jsem třikrát přepsal závěť. Přemýšlím, jak teď navázat. Pane Konrádi, děkujeme moc, na to jsme se všichni těšili. Já věřím, že dneska těch poudaček tady v rámci chodských slavností zazní ještě moc a moc od vás. Ale teď bych se vás v rámci našeho přímého přenosu ráda ještě zeptala na to, co vy osobně byste popřál letošním jubilejním slavnostem. Protože vy, mám pocit, jste prožil všechny ročníky, tak co byste popřál? No, já bych rád řekl, že jsem, nemám radost, že jsem se toho dožil, že 65. výročí těch chodských slavností. Můžu mít taky radost z toho, že jsem ani jedno vystoupení za těch 65 let nevysadil. Vždycky jsem vystupoval. No a chodským slavnostem bych přál, aby pokračovali v tom duchu, jakým začali. To znamená, aby lidem rozdávali radost, aby jezdilo hodně návštěvníků, který mají rádi folklor, a ať je to z České republiky naši, alebo ze zahraničí, tak všechny zdravím, který přijeli. Moc děkujeme, my jsme strašně rádi, že vás tady máme. Děkujeme, to byl Antonín Konrádi a pro vás, přátelé, ještě jednou zahraje celá Konrádiho dudácká muzika. Thank you.
přenosu Českého rozhlasu Plzeň nám dohrála Konrády Odgátská muzika z Domažlic. Nám se tady na Domažlickém náměstí tak trošku začíná kazit počasí, ale my se nedáme. Já si myslím, že to dobře dopadne. Přátelé, mám tady teď na jevišti dalšího hosta. Můžete ho přivítat potleskem, je to bohemistka, ředitelka gymnázia Jindřicha Šimona Bára v Domažlicích a paní učitelka českého jazyka Jana Štenglová. Dobrý den. My si totiž v letošním roce připomínáme v rámci chodských slavností ještě 150 let právě od narození velkého chodského spisovatele Jindřicha Šimona Bára. Vy jste bohemistka, takže byste určitě o tom mohla mluvit hodiny a hodiny. Na to bohužel čas nemáme, ale poprosím vás alespoň stručně, abyste připomněla tuto velkou osobnost, co třeba znamená pro Chodsko. Tak děkuji za milé uvedení a chtěla bych především na začátek říct, že jsme velmi hrdí nositelé tohoto jména a myslím si, že jak kolegové, tak naši studenti se opravdu k odkazu Jindřicha Šimona Bára rádi hlásí. Ten formát je asi příliš krátký, abych neopakovala banality, tak si připomeňme, že Jindřich Šimon Bár je určitě nejryzejší spisovatel Chodska. Před 150 lety se v Klenčí narodil a ve svých 56 letech v Klenčí zemřel. Posuzujeme ho jednak jako literáta, ale samozřejmě nesmíme zapomenout na jeho druhou profesní dráhu, a to je profese kněze. A musím říct, že i z tohoto ohledu je pro dnešní naše mladou generaci možná velkým vzorem, protože jak jako spisovatel, tak jako kněz, to byl člověk nesmírně uvážlivý a nesmírně poctivý ve své práci. Abych ukončila tu kapitolu kněžskou, patřil k představitelům katolické moderny a protože se mu nepodařilo prosazdit reformní kroky, tak raději v 50 letech se nechal předčasně penzionovat, než aby sloužil tomu, čemu nebyl 100% nakloněn. Nicméně jsme na folklorních slavnostech, tak připomeňme jeho činnost spisovatelskou. Řekla jsem, že je asi nejryzlejším chodským spisovatelem a míním tím, že je opravdu zakořeněn. Že jak tady s Klenčí, už jsem zmínila, je zpět, tak vždycky ve své tvorbě vyjadřoval ryzlý vztah k Chodsku. Na rozdíl od jiných spisovatelů, kteří z Chodska zešli, dosáhli velkého vyhlasu, ale potom se Chodsku příliš nehlásili. Kdybych vás požádal o velmi stručně jeden jediný tip, co bychom si rozhodně měli přečíst? Povídku pro Kravičku. Bylo to stručné, jasné, díky moc. To byla Jana Štenglová, ředitelka gymnázia Jindřicha Šimona Bára v Domažlicích. Děkujeme, můžete jí doprovodit potleskem. A přátelé, já ještě dodám, že v rámci letošních chodských slavností proběhne přímo program, který bude tomuto výročí věnovaný. A velmi stručně nás na něj pozve jedna z režisérek, Martina Morisková. Dobrý den. Dobrý den, milí diváci, já vás chci pozvat jménem mým a mojí maminky, se kterou jsme pořád připravili. Tak vás chci pozvat na náš pořad Poklad Chodska. A je to právě pořad k výročí, 150. výročí narození Jindřicha Šimona Bára. Takže přijďte pod hrad 19 hodin dneska. Děkujeme moc za pozvánku a teď už bude účinkovat rodinná skupina Marie Frejové a Jany Hojdové z Klenčí. Oh.